A ona, Ježí baba. Takže chtěl bych se na tohle s váma podívat. Já to moc nebudu mluvit, ale chci, abyste to slyšeli. A jak Šolek Žaneta jako říká ty své kartičky. A to, jak jako celkově jako se baví s psychicky nemocným člověkem, který ho něco zasáhlo. Já jsem zase jako toho názoru, že když máš jako nějaký takový jako problém, tak není úplně nejlepší pouštět stream a jít jako, chápeš? Že není úplně jako hodně jít pustit stream a něco mi tady vadí. Co mi tady vadí? Co mi tady bere? Co mě to bere? To je to černého. Jo, já vím proč, protože ta virtuálka je puštěná, že to musím posunout takhle. A aby jsem byl líp vidět. Takhle, tak by to mohlo být. A chtěl jsem říct, že není úplně jako vhodný, když jsi jako nemocný nebo máš nějaké jako psychické problémy, jít jako ze zásady pustit stream a vyprávět různé věci na streamu. Já se popravdě divím, že ani jeden tady z těch lidí neměl jako tu kuráž mu jako pomoct a spíš mu ty lidi jako vymývali mozek, jo. Pojďme, hele, má to 4 minuty, já se pokusím co nejméně mluvit a jako abyste slyšeli, co je Šolek Žaneta zač. Mám kurva ještě nějakou naději, nebo si to mám hodit? A co se vyřeší? Pane Rostě, co se vyřeší? Já si to jdu hodit, vole, mě to je jedno. Ne, to musím jako mluvit, jo. Za předpokladu, že jsi fakt jako psychicky na dně. A já kohokoliv bych viděl prostě na streamu, kdo prostě řekne, hele, jdu si to hodit, tak mu dozvolat sanitku, nebo já nevím, jak bych to udělal, prostě policajty, prostě popsal bych tento a jako lidi, kteří jsou jako psychicky hodně v háji, tak jako u nich nikdy nevíš, jo. Samozřejmě ne všichni jsou odolní jako Adéla, které vlastně se divím, že tady ještě mezi námi jako je popravdě, protože ustále jako spoustu věcí, nebo ustále chápete po té psychické stránce, ale tohle je prostě masakr. Přestaňte takhle mluvit. To nesmím, no, to akor tady to jako nic. Jedna paní taky povídala, jo, že si taky něco udělá a šup a někdo z ní zavolá normálně taky policii a no. Přátel, byl jsem na jednom chatu vedle, ale tady je to proti tomu, i když se urvete, tak jenom klášterní škola pro řádové sestry. Na jakým chatu nebo na jakým chatu vedle a u koho a TikTokové slávy, ale v životě by mi nenapadlo pustit si stream. Yes. Jako ne. To neříkejte, protože lidi jsou zlí, můžou tam poslat policie, kdo vás zná. Lidi nejsou zlí, ty vole. Ty echtile, to je to právě to nejjednodušější, co bys pro toho člověka udělala v ten moment. Když jste ten člověk na streamu, já nevím, kolik tam bylo lidí, 10-15 lidí, tvrdí, že si to bude hodit, že jako ve špatným psychickém rozpoložení, tak ty nemůžeš říct, že prostě lidi jsou zlí, že ti zavolou policii. To je jako tomu člověku potřebuješ pomoct. No, to je. Já mě zná urna už dávno do prdele. A nebo vám zablokují účet taky, jo, jak se povídá tak po takový věc. Já se teda jako obávám, jako někdy mě přijdou i ty starší generace těch lidí, že jsou úplně, já nevím, že úplně v jináčím světě, než jako třeba já. A few moments later. Jsem to mrzí, ale kam. Tak mi řekni, co mě čeká. Já jsem ti to řekla, fakt tam máš, hodně máš tady fakt smutek, zármutek, máš tu i nemoc a než... Teď slyšíte, jak mu Šolek Žaneta vymývá mozek těma jejíma kartičkama falešnýma. Čistí, jo? Kde máme tu Irenu, vůbec netuším, jak je na tom Jirča. Víc tebou já to asi neberu na lehkou váhu. Jo, jsi v takovém stádiu, jsi v takovém stádiu, teďka v takovém stavu, že fakt potřebuješ hlavně být mezi lidima, jo. To nevadí, klidně i vysílej. Třeba i pomůže, víš, ten TikTok. Hlavně nebuď sám. Cizím dětem můžeš dát 30 let, taky může, taky, přesně. Ha, tak to je super, tyjo. Takže já jsem v hajzlu. To je super. No to nedám. Tyhle, to Máš nedám. tady, máš tady nějaké, no. Prostě jako fakt jako za mě je to humpl. Prostě jsem toho názoru, že Šolek Žaneta by měla zmizet stejně rychle z internetu jako Adéla.
a bohužel i u téhle existence se najde spoustu lidí, kteří ji jako brání stůj co stůj. Neštěstí, nemoc, brďo. Slyšíte, ona mu tam říká, vidím neštěstí, nemoc, byla, ještě ho jako utvrzuje v té jeho psychické prostě, v tom psychickém problému, který má a je úplně jedno vlastně. Hlavně, že je online, píča jedna. Soudce, hlutek, to tady, máš to tady, neštěstí, nemoc, soudce, hlutek, máš to tady, jo. Mě to strašně bolí, já tě řeknu, ale strašně nedává na to. Já to nedávám. Jo, koukej, neštěstí, nemoc, může z toho i onemocnět, jo. To znamená, může se i prostě k tomu alkoholu, víš, sklonit hodně. Jo, můžeš být taky na tom hodně s alkoholem špatný. Soudce a smutek. Slyšíte, to je úplně ty nesmysly, které ona mu tam vypráví. Ona ta piča by měla skočit z toho okna a ty lidi, kteří na to koukali, by mu měli jako reálně pomoct. Jo, ke mně se to dostalo ten záznam, jo, to jsem netočil já. Ale abyste věděli fakt, co ona jako je schopná takovému člověku v takovém psychickém stavu, prostě tady ta zrůda, jako říkat. Přesně tak, to je přesně to, co člověk v takovém stavu potřebuje slyšet, no jako nepotřebuje. Jo, já vím, že to myslel ironicky, ale prostě já to věděl, samozřejmě můžu zítra vystavit, bo tady ten záznam vezmu část a vystavím to na YouTube, aby o tom věděla, jako. Prostě je to neskutečně, to je absolutně tak zblití, ty vole. Máš to, jo. Je mi to líto. Máš i tady máš taky zármutek. Se to ani dobře nerozloučili prostě na hovno. Ježišmarja. A kdy se to stalo? Je to čerstvý? Jo. Dívej se a piča, já nevím, ona někde v nějakém obchodě nebo někde v nějaké prdeli je, pouští kameru, ukazuje tam nějaký hovna, chápej se lidem prostě. Ale reálně to číslo, jako nemůže se člověk o to odrážet, když tady vidíme, že se to natáčel někdo, kdo je za oknem, jo, takže reálně tam mohlo být mnohem víc lidí, nebo mnohem míň samozřejmě, ale i tak prostě. Umělá inteligence je tvoje příležitost.